Velké město si zaslouží velký příběh. New York je velké město. Dámy a pánové, přijíždíme z drsné pustiny, abychom vám zahráli, předvedli nejdrsnější obludu, jakou jste kdy mohli vidět. Dámy a pánové, milí New Yorku. Já a celá moje rodina. Není to celá rodina. Já a moje rodina bez manželky jsme se vrátili, abychom vám vyprávěli, co jsme zažili v drsné džungli. Při té příležitosti vám také podáme pár desek. Ale to není důležité, důležitý je ten příběh, protože co by byl svět bez příběhu. Tento příběh by se mohl jmenovat Kráska a zvíře. Kráska uprostřed drsné džungle rozhrnula džungli takřka fyzicky a uviděla divoči. Strašné příšery, ohromní krokodýly, ale ona řekla, nebojím se vás, krokodýly! A potom pterodaktyle, ona se strašně bála, ale láska v jejím srdci dokázala všechno. Takže ona běžela dál a najednou z ničeho nic. Bojovala proti mikrobům. Mikrobům. Plac, vy hloupí mikroby! Vůbec se vás nebojím! Vy mikroby! Vyzývám vás na život a na smrt! Ale jací mikroby? A z ničeho nic uviděla uprostřed džungle příšeru! Rozhrnula džungli a uviděla něco, co uvidíte také vy. Uvidíte něco, o čem se vám možná zastaví srdce, možná i dech, ale vy to rozdýchejte a půjďte si na židosku. Pánové, King Kong! Ona uviděla tu obludu a zakřičela, nebojím se tě! Thank you.
Dámy a pánové, mrtvá opice. Kdo z vás by se nechtěl vyfotit s mrtvou opicí? Dámy a pánové, civilizace. Doma vám to nikdo neuvěří. Ano, mrtvá opice. Za pouhý dolar. Není to neuvěřitelné. Dámy a pánové, zatleskejte tomu příběhu.